Možná se díváte, vidíte trošku nezvyklou přilbu na hlavě Miri, který právě teď odstartoval. Pojď, Miri! Pojď, pojď! Mira chtěl písničku a přání. Tak mu to trošičku okotlíme, volume doprava. Miro, tempo, pojď! Tak spomínal se tady tu přilbu výrobu, která běží v přilbě od Zdeni Maňáka. Pojď! Pojď, zaber! Mirošku, pojď! Takže tak, jak Zdeni Maňák měl půjčené boty, které sice měl, ale rozpadlý se nestačil odstartovat. Tak Mira přilbu taky má. Nerozpadla se, ale leží doma na skříni. Bohužel, stane se. Mira se tady těší na cíl a na vědomí, že už to má všechno za sebou. Soutěž by chtěl přežít, bodovat a být celkově hodnocený, což je jeho letošní výsledek. Startovní listině dnes prosil být zahrazený na začátku nebo na konec, už se mu podařilo na konci. Jinak je to zástupce zde na okrázu Moravského kraje. Kromě TFA pojď Miri! Dělá FCC i Strongman Sport. Snaží se být silný a nebýt úplně nejpomalejší. Miro, krása, pojď! Drž to, pojď! Pojď, Duma, pojď. Ani ho zabej! Miri, pojď! Miro, krása, pojď! Miro, mezičas 3:10. Tak pojď, pojď! Založit to pěkně v ruce. Pojď, zabej! Pojď, pojď, pojď! Dvě minutky. Pojď, Miro, zrychlí to! Pojď, pojď, pojď! Pojď, zabej! Mirošku, rychlej! Rychlej, pojď! Pojď, ale! Ať to stíhneš, pojď! Zvolí si na Valmira pauzičku. Pojď, pojď, dělej, dělej, dělej! Strongmanu a FCC. Dělej, Miri, pojď! Zaber! Mokré. Je taky ve výjezdové jednotce zařazen a podle toho, co jsem dneska slyšel, tak se bude připravovat na kurz velitele. Miro, minuta, pojď, dělej, dělej, dělej! Pojď, dělej, dělej, Miro, pojď, pojď, to půjde, pojď. Pojď, pojď. Dělo by ti to je ono, pojď, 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 to je dobře, pojď. Pojď, pojď, zaber. Miri, pojď, super, pojď. Rozděj to ale, pojď. Dělej. Delší to tahej, delší. Pojď, pojď, 4:30. Dělej, Miri. Miri, pojď. Dělej, pojď. Dělej, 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 dělej. Miro, dělej, pojď. Rychlej, pojď. Rychlej, zrychlej, pojď. Vyběhni to, dělej, pojď. Dělej.
Dělej, zrychlí. Miro, dělej. Pojď. Pojď, pojď. Pojď. Krása, Miri.